Takže teď taková idylka. U večeře tady. Máme nádhernou polívku. Jinak máme všechno mokrý teda. Ale jinak je to idylka. Recept je, vemte cokoliv, co vám zbylo, trochu vody, bujon, pak to tam nahažte. A je to strašně dobrý. Kdyby vám to nechutnalo, tak předtím pořádně promokněte. A buďte strašně daleko od domova. Ale tohle bychom přesně chtěli. Ivetka tamhle kouká pořád na ty hory, na stromečky. Strom vidím. Strom teď vidí. Je to dobrý. Je tam bujon, perlivá voda, 3-4 brambory, půlka cibule, nalámaný špagety, trošku vegety, aby měl polorajch radost. Salám za 3,95. No a vajíčko. To tomu dodává říz. Je to úplně dobrý. Úplně to je to přesně tak, je to úplně dobrý. Až přijedu, tak vám to udělám. A možná si otevřu vlastní restauraci. Vlastní restaurace, která se bude jmenovat... A la travel něco. Travel jídlo. Jinak dnešek... Byli jsme v opravně kol. To jo. Domluvili jsme se Německo, Česko, anglicky. Stál to 30 euro. Ale pán byl takovej, ten starší byl milej. Jsme teda teďka u Traunského jezera, nebo u jezera Traun, který je fakt tak čistý, že se odsaď nechá pít. Prostě, to je čistý prostě. No, a nemám ani ve vaně takovou. Nemáme vůbec šanci si nabrat ani, já nevím. Jo no, protože to bych musel tady odsečko či šipku, tak dva dny bych padal dolů. K tomu jezeru se prostě nedostanete, to je hrozně pěkný, ale... A jinak se jak máme, jak králové. Koukat. To je jídla. Taky peněz. Ono to není vidět už, jo, je to vidět trochu ta tvoje hora. Tak tam pořád no, Ivetka kouká a já zkusím teda... On tam nebude vidět. ...ukázat ten... Támhle na ten... Můj, to je můj strom tamhle. Co tam nadejš? Tam Kuba vyleze a pojmenuje ho po mně. Tady ten strom, na ten pořád Ivča kouká. Kdy bude za mrakama, kdy ne. Jinak byste měli teda představu. Já vám to musím ukázat. Tak tady teda slyšíme všechno, jako. Už na mě zase včije. Tady dneska vidíme. Jo. Franc Josef. A bude jezdí kamiony. To nás hlídá vlk, teda lev. Takže to byla taková světlejší chvilka za dnešek. Jinak jsme fakt mysleli, že zůstaneme tady a budeme tvrdit, jak strašně cestujeme. Tak jo, tak já to jdu dojíst, protože jinak mi to tenhle ten vlk sežere všechno. Jo. Dobrou.